Už natáčíš? On to zvládne. No víš, ho natáčím už. Už je dole. To je borec, ty vole. To je kus, ty vole. Hej! Nech ho nerozptiluj, Jo. Vynechává. No boj. On nejde do vody. Ne, když se jde na tom dlouhém vážně. Ty vole, no. Co se stalo? Nevím. Kam to spadlo? Nikam se jako zamotalo. Ty vole, to už bych neskočila, jako, to bych byla vyřízena. Ty koži! Tak klepu. Já Ty pořád, mu to udělali špatně. Neudělali. já ho nevidím. Chudá to děvka, tak jsem musím zabavit. Dobrý? Asi jo. A on si naboural? Tak zamotalo těch provozů. Skákej. Ty vole, nech toho. Teď se mi úplně udělal špatně. Neboj, je to dobrý. Mě se nepračil o ten moc, že jo. Prosím tě, neboj se, ty Janku. No tak Ty to ještě překontrolovává. No víš, že jo. To je když on plije. nešel do vody. Dobrý. Nepoblil se. Nevím. Dobrý? Proč jsi nešel do vody? Dobrý, udělal to dobře, ty vole. Jsi zdravej. Ježiši. Nemluv tam, když ho točí. Já mám úplně dřevěnou nohu. Proč nešel do vody? Nechtěl vejmout. Jo, anebo možná on mu říkal, že by to třeba stejně nestihl natočit, ne? Kdyby kvůli No, je to možný, no. Tak to má jít se zážitkem, že se to nepovedl, první skok. Ale už jde nahoru a už je to zdravý. Už to má za sebou, kolega. Má to natočený, jak se na to skočil. No, To víš, že mám. no. Nevím, jestli jsem to teda chyt. Já ne. Ale oni to budou mít na té kameře. No, už je v pohodě. Tak jde, pomalinko. Počkej, ještě točit, jak ho vytáhnou. Teď ti ho točím. Už ale budu mít konec za chvilku. Teď neví, co má dělat. Ale on se zvládne, nebo ono to. No, už jede nahoru. To je vůl. Čemu to nejde, vy? Ale jde, prosím tě. Jo, už jde. Mámo, klid. To je když plije. No to byl zvuk, jako když zvrací, viď? Kapr. Ten byl trapný, když neskočil do vody. Ještě 40 sekund. Mám a mám konec. To asi musel bolet, když skočil.